Ticho, jako... Ty skočila. Ne, tak teď, ale... Ne, tak to... Já jsem to první, to první povídání naše. Jo. My jsme skončili. Ty musíme říct, no, mé regulérně, jinak se to musíme. Tam to, co končí s tou plachotnicí, něco. Mistře, můžeme se chvíli zdržet, často strávám venku, v noci venku před vozem, ale tady je to hezčí. Ne, že bych nespěchal, ale mám strach o vaše zdraví. Rád bych ulevil zákon vaším při masáži. Ale nechť, spustíme kotvičku a pozdržíme plavbu. Není ticho jako ticho, ticho má i přívlastek. Dá se krájet, slyšíš srdce, nedutá. Vzala jsem lahn do kapsy, že třeba bude třeba. Hroci dám, trochu mi vyschlo. Dík.